Zdravím tady Vinny a vítám vás u dalšího dílu mé Let's Play série ze hry Northgard a tentokrát hrajeme teda za slavnou kozu. Minulý díl jste mi poradili postavit ovčín a dal se na vaši radu a díky tomu jsme získali celý dobrý náskok v jídle. A dnešní díl se budeme věnovat rozšířování našeho území a vypadá to, že brzo začneme bojovat tady s klanem červených vlků, kteří mají docela brutální armádu. Jo, 6 jednotek, což není zrovna moc dobrý. Jo, tady jsem si všiml, že se nám bugnul tady umírání soupeře, ale se to furt opakuje, takže to bude asi docela otravný, ale tak snad si na to tak nějak vykneme. Četl jsem, a to ještě pak teda, četl jsem mimo jiné, že pracují na multiplayeru vývojáři docela velmi, takže se na to opravdu velmi těším. Až si s vámi budu moc zahrát, nebo dělat taky třeba turnájek nebo něco takového. A další věc, jak jste si všimli, nějakou další dobu se nevydám videa, je to kvůli tomu, že jsem... mám vlastně, chci říct, mám alergii. Po prvním životě, je mi 30 a docela mě to zkomplikuje můj život youtubera. Prostě mě si natáčil videa, furt smrkám, furt pšikám a teďka mi po dlouhé době trochu líp, tak jsem se rozhodl natočit pro vás momentálně nejúspěšnější sérii na mém kanále. Protože Northgard má určitě nejvíc sledovanost a nejvíc lajků, takže natáčím právě tohle. A ještě jsem chtěl něco říct, ale to už jsem zapomněl, takže budeme pokračovat a uvidíme, jak to půjde. Tak, tady to si stáhnu, tady toho Warriora. Ne. Dobrý. A můžu tady obsadit území. Ještě předtím si tady můžeme hodit něco na vylepšení. Asi to bude tady ten vojenský výcvik, protože budeme potřebovat trošku pomoc s armádou. Tak rozšíříme se. Koukám, že jsme v nespokojenosti a Ada mě radil, ať postavím brewery. Neboli pivovar. Tak, a můžu postavit tady nebo někde bezpečněji, ale tady na tomhle území postavíme. Tak, trochu mě tady rozšel tady ten umírající týpek, ale budeme se na to muset zvyknout. Tak, tady mám dokonce nějaký železo. Mám tady železo, takže se taky pokusíme tak nějak asi vytěžit. Koukám, že mám docela hodně hunterů, jo, ty potřebujeme na jídlo a čo mám ještě hodně obchodníků. Takže jednoho obchodníka pošlu tady, aby postavil ten důl. Tak, tyhle by se tím měli léčit. A potřeba bych, aby se nám naše vlasy rozrostla. Jo, takže, jo, tady se nám zrušilo těžení, takže tady taky můžu někam poslat. Dělám s tebe vesničana, většinu zatím. Jo, tyto postav. A ten druhý je kde? Jo, ten ještě staví tu brewery. Potřebuji se tepine na nulu nebo do plusu, aby jsme měli nárůst vesničanů. A tady mám ten marketplace z minula. Tady vlastně můžeme kupovat za různé peníze různý počet surovin. Tak, abych tam hnedka pracovat. Ale už máme hnedka happiness. Jedna. To znamená, že nám bude hlavní budova produkovat. Což je super. Tak mám hodně peněz. Tady budeme těžit brzo železo. Mám tady nějaký válečníky, který bych mohl použít na odstranit tady těch vlků. Tak, budu hnedka těžit. Moment, zpátky. Tady mě napadli vlci, s tím jste už hrozdáme. Málo mě zabili tady minera. Ale on to přežil. Tak, lepší se tady domeček. Ale mám nový titul, Jaro. Koukám, že hlavně s tou slavou bojujeme tady s panem Ulfem. To je právě ten červený, takže s ním asi budeme bojovat a přebírat jeho území, aby jsme ho donutili
Nebo aby on byl horší, aby lepší, rozumíte? Tak, ho tady dalšího villagera, tak to bude taky sem. Další flákač bude dělat healera. Tak, můžeme. Hustý, máme dvě zdarma vylepšení. Takže jedno budou určitě. Tady hantři a vojáci. A tohle území bych strašně rád dobil, protože tady je ten velký na těžbu lóru. Jo, takže velký zemětřesení přijde tady někde v půlce jara, nebo v půlce roku. Vlastně se utočí, jo. Ty jdeš těžit, prosím tě, se do toho zapleť. A vy to tady pojďte dobít. Hnedka na hře to skonvertujeme. 290 a zorganizovat slavnost stojí 330. Tak, co naši brůveři? Jak je to zvyšování? Plus 4, což je super. Díky němu jsem schopný se vzrůstat. Co do populace. Ten zvuk je dost strašný, toho umírání toho týpka tam. Tak, máme všude, můžeme poslat hromadu možná, spíš co by nám ještě mohl třeba pomoct. No tohle by musel být špatná věc. To jsem ještě nikdy netestoval, tady ten dok. Můžeme si poslat nějakou loď pro lore. A nebo pro fame, my jsme byli slavnější a vyhráli na slávu. Jak to máme v plánu. Tak už tady mám 11. To a braňte. Tady jenom 11 železa. Přemýšlím, že vlastně mohl vylepšit tady ty healery. Až budu mít 10 kamení, což nebudu mít. Takže dám asi slavnost. A budu doufat... Moment. Healery bych mohl vylepšit. Super. Tady těž, vy to tady dobijete. A až opadne tady to zemětřesení. Aha, tak jenom dřevo. A dřeva máme, tak to je dobrý. Takže teďka, jak budeme mít 290, tak obsadím tady tuhle území a z něho budu moct obsadit tady tohle. A to zní jako dobrý plán, si myslím. Tak, co ještě můžu postavit? Marketplace nepotřebujeme. Tady ty defenzivní budovy bychom mohli postavit. Ale zatím ne, zatím to budeme asi uběhávat s týpkama. Tak tady ty dva zraněný bych si rád poslal domů. Tak po co jen, frajere. A můžeme raidovat buď pro fame nebo pro lore, takže si dáme si fame, když se snažíme vyhrát o to. Ale jak frčí? Hodně štěstí, kámo. Tady nikoho nemáme. A jde zase na nula, to znamená, že bych rád... Co bych postavil druhý brewery? Sčítá se to? Postavíme, uvidíme. Tyhle se tady flákají. Znamená, že jsou všichni vyléčení, dobrý. Tak, jak to jsme druzí za klanem Ulf o 5%, což není tak moc, si myslím. A tady bychom začali trošku otravovat, řekl bych. Ať tady netěže ten lore, ať nezískáme tolik na vrch v technologiích, tam máme. Tak tohle teda můžeme skolonizovat. Tak teďka přeběhne s armádou, ale pokud bude postupně takhle, tak to v pohodě, protože než dřív rozmlátíme. A bacha! Tady jde jich unikátní jednotka, berserker. Já tady půjdu k hranicím. Hrnu se na ně, slyší, ty krás, on jich má tak moc. Dobře, zdrháme, dobře. Taktický ústup, nezdrháme, to je taktický ústup. Nechám se vyhýlovat a budu si nějak, tyjo...
Nevím jak. Ničit postupně. Tak jsme se unhappy. Ale máme nějaký vinagery. Tady se nám dostavilo tohle. Tak ten se na tady vrací s tím slupem. Nevím, jak to poznáme, kolik toho dá. Vám, že hodně. No, tím zvýšíme produkci těch... toho, co oni přivezou. Ještě tady máme další blessing. Tak já si dám suroviny, vylepším si tady. Brewery a Wormastera máme jenom jednoho. A asi obchodníky. Jsme víc vydělávali. Tak tady furt nikoho nemáme. Jo, tady nám teda... ty zdrhej. 155 dřeva. Pravý klik a všechno spravený. Tak a to by teda pošlo třeba sem, když jsem mám teda volný. Tebe taky. Pro peníze. A ještě můžeme vylepšit nějaký lítkatry, proč ne? I ty fishermany, když máme toho tolik. Jo, vy se flákáte. Tak, brzy začne další zima. A vyšla co brutální mlha, co to tady je? Vlk tady dobíráme území, teda ne kam. Tak potřeba bych stavit i další asi na armádu, protože... ten červený je fakt silný. Training camp. Tady. Hele, takhle, že se produkuje docela hodně. Fajný. Aha, sakra, červený zabil modrýho úplně. Tady červený získá opravdu hodně území, což se mi nelíbí. Protože už taky dost silnej. Možná bych mohl poslat ještě jedno týpka sem, aby pomáhal tady těm raidům. Třeba tebe. Jak to, že nemůžeš? Nechápu. Tak to bylo opravdu super tip, Ado. Už máme plus jeden za pines. Jenom z tohohle, to znamená, že můžeme krásně rozrůstat. Ještě o hodně. Možná bych mohl postavit další dům. Tyhle 14, tak to je hustý. To byl hodně dobrý tip. Tak, co si mám dál? Ten Altar of Kings bych potřeboval potom postavit na tady tuhle vítězství. Ještě tři území, abych kontroloval. Moment, ty pojďte dostavit tohle. To jsem omylem poslal pryč. Tak se můžu koupit. 5 za 200, to je drahý, ne? 5 za 250. No. Hlavně, že se nám rodilo další vesničení, to je asi ten důležitější momentálně. Mám 5 pivovarníků. Možná bych mohl jedno poslat pryč. Budu tak zatím stačit. A pošlem teda do armády. Tam je taky.
To je taky nějaký volný týpek, taky do armády. Tak jsme tratili skoro všechny peníze, co máme. Ale vybudovali jsme celou brutální armádu. Takže zkusíme toho červeně trošku. To se za 200 ještě vylepšit. To je hustý. Takže spokojenost 4. Takhle celá tě rychle ubývá jídlo. Oni budou mít maximálně armádu 8, super. Musíme začít pod jedničku a můžeme tady pomale jít trošku navštívit toho červeného. Ano, ty postavil věž. Doufám, že mu tu věž zničíme dřív, než se pošle posily. Tak vy tady budeš k kraji. Jdeme na to. Tak musím se hledat, kdyby někdo nespadl nějak moc. Pane Hileři, co dělat? Tak super. Ona vidí, že na to nemáme jídlo, aby jsme to kontrolovali my, ale jde o to, aby tady kontroloval on. On neměl 100 bonusy. Tak se tady něco pozabíjet a pak zahrnout. Ale když mám jít tak hodně, tak... Tam teda jeden padl a Baka do berzerky, ale v takovýmhle poště si myslím, že bychom ho docela mohli i zabít. Velmi se dobrý boj, ne, umřel další. Ale zabili jsme ho, super. Takže jejich silná jednotka, unikátní řekl bych, padla. Tyhle se tím vylečíme a tohle mu zničíme. Já vím, Arda si teďka musí určitě obracet v hrobě. Když vlastně utočím v zimě, ale je potřeba to dobit nejrychleji. Jelikož jsem jich měl 8. Jsem to hnedka využil. Pojď vsadím. Tímhle červený docela oslabíme, řekl bych. Tady má nějaký těžení. Ještě 20 železa. Tak, 340 jídla, ty, celá hodně. Určitě se to pokusím našetřit. Tak mám 3 flákače, ty, jak je rozdělíme? Tady může být ještě jeden lovec. Co se jídla týče. Ještě jednu ovci, ale já nemám to. Už jsem 2, abych si udělal víc peněz. Myslím, že jenom jídlo, dobrý, tak ne. Budu posílat to jídlo, jak je zvyklej. Jo, takže to zastavím, pak tam pošlu týpka a si to zapnu, budu vydělávat víc, pokud to správně chápu. Tak tady to trošku hoří. Což mi vůbec nevadí. Tady tohle můžu cvičně dobít, když mám takovou velkou armádu. Škoda ještě získá nějaký XPčka, ty jednotky by byly třeba lepší a tak. Nějaký upgrade to by třeba mohli přidat. To se tady žlutý, na to asi útočit nebudu jen tak. A tady ten Vivern. Což je hodně velký bonus do slávy, kdybychom ho porazili 250, ty. Tak se to stát tady. Tady půjde jenom půlka sem. My to tady bránili případně. Tak tady další flákače. Jeden mohl být scout. A další... Čekat, kde jste to brewery? Tady. Tak další dům můžeme vylepšit. A co máme tady?
From the Great Coast. Mining efektivity. 30 víc peněz. Ceny v obchodech snížit. To bychom ale mohli. Bychom mohli nakupovat levnic. Tak a tady je ten flákač. Super, tak. Tak tam doběhne, tak začneme zase raidovat. Pro slávu. Tak co obři, už se nosí s nama kamarádi, ne? 43%. Tady pak dostaneme jednoho z obrů, což bych mluvit docela zajímavý. Tak, běžte. Pro slávu. Pro slávu Říma. Teda pro slávu kozy. A já si myslím, že by to pro tenhle díl lidi mohlo úplně bohatě stačit. Chtěli jsme to docela hodně, trochu jsme si zabojili s červeným, trochu jsme naštvali dobytí tady to území. Postavili jsme si tady tenhle dok, který zatím docela funguje dobře. A hlavně na radu Ády postavili dva pivovary, které jedou naplno. Ale díky tomu produkujeme 14 navíc spokojenosti, takže strašně děkuju Ádovi za radu. Opravdu velmi pomohla a já se na vás budu těšit v příštím díle. Tím se mějte lidi krásně a nazdár!